Sasa, když vyjeli ti hasiči, tak jeli na náměstí Svobody, jsem krát jmenoval Viktoria plac, tam hořel obchodní dům Jepa. Pak jsem musel chytit barák velký na Běhounské ulici, pak z Dominikánské náměstí, tam byli ti tři zasypaní. U Nové brány tady hořel ten hotel Astoria. A tady byl největší požár, byl na té Augustinské, tam hořelo jenom na jedné štrece 2, 4, 5 baráků velké čižáku a tam pracovalo 2 dny nepřetržitě od nás 57 lidí. Achtung, wir geben die Luftlagemeldung. Über dem Reichsgebiet befindet sich kein feindlicher Kampfverband. Ich wiederhole, über dem Reichsgebiet befindet sich kein feindlicher Kampfverband. Ende der Meldung. Pozor, zpráva o náletové situaci. Nad říšským územím není žádný nepřátelský bombardovací svaz. Opakuji. Nad říšským územím není žádný nepřátelský bombardovací svaz. Konec hlášení. Tak v tom 44. roce v listopadě jsme čekali narození první dcery. Ležela jsem tady porodnici ve 3. poschodí, kde byl porodní sál. No, bylo mi 12 roku a 3 měsíce, no, prostě 32. ročník. Chodili jsme v tom 44. roce do Sexty, to nám bylo asi 16 let. Já jsem přijel normálně do služby ráno a mě se 24. předepsalo, tak jsem si chystal vozidlo. Ráno 20. listopadu 1944 odstartovalo ze svých základen v jihoitalském Bari na 500 amerických bombardérů. Každý z nich nesl skoro 3 tuny bomb. Létající pevnosti měly přiletět půl Evropy a svrhnout smrtonosný náklad na továrnu Blech a Mrsí v Horním Slezsku, kde se vyráběl syntetický benzín. Toho 18. listopadu se mě narodila dcera Eva. A bylo to právě při akutním poplachu. Houkali sirény. To bylo v sobotu. V neděli byl zase poplach a v pondělí další. Hrozný hukot bylo slyšet, takový letadla jakoby nízko letěly. A najednou asi první bomba padla tady před ty okna. Tam vyletělo od okem nějaký písek a všechno možné. A my maminky, my jsme všechny skákali přes vrch postele, protože tam nebyla žádná ulička mezi námi. A všechny jsme si lezli pod postele, domění, že se zachráníme. Srdce mě bušilo a žvadlo a teď jsem myslela jenom, kde je to dítě a kde je manžel. Bytu jsme utíkali do sklepa jako do krytu. Maminka chytla vypínač, dvakrát s ním otočila a to nám vlastně zachránilo život. Protože v tom okamžiku spadla bomba, která utrhla tady ty schody, co jsou nad námi. A před náma utíkali ještě 2 lidé, kteří bohužel zahynuli. Naše matka byla zasypaná po pás. Za ní byl bratr, ten byl zasypaný po kolena, já jsem stál nad ním, jenom cihle kolem noh jsem měl. A až se objevila, až prach klesl, tak jsme viděli oblohu jenom a nad náma se na 2 prutech železných ještě houpal zbytek schodů. Ten den zrovna jsme měli kreslení, tak jsem zůstal ve škole, až v případě náletu jsme šli dolů do krytu ve škole. Najednou jsme byli všichni nahromadě, nevěděli jsme, co se děje. Až potom se zjistilo, že jsme dostali zásah a snažili jsme se dostat nějakým způsobem ven. Začalo blikat světlo, ozvaly se první detonace bomb, lidi, teda děti začaly plakat, že křičet, to bylo něco hroznýho, protože byla úplná tma v tom sklepě, že teď, jak ty bomby začaly padat tam na tu kšírovu a to, tak ty tlakové vlny prostě hnaly do toho sklepa písek, který nás bodal do očí, že teď jsme se, prach se zvedl, začali jsme se dusit, no bylo to něco hroznýho. Viděli jsme před sebou
hořící tramvaj. V ní umírající hořící lidé, kteří se spali z té tramvaje ven. Byl to tehdy strašný zážitek, na který nezapomenu nikdy. Otec pozbíral pár muskek na kolem domu, co byli, až nás hledat. Znamená, že nějaká záchrana organizovaná neexistovala. To bylo nulový. Ty silnice, ty ulice, ty sutiny, to bylo spadeny. Dovnitř a ty auta nemohly projíždět záchrany, žádný. Žádné vozidlo nemohly okamžitě najet. Já tady třeba konkrétně tady v tom baráku naproti vytáhl jednoho zasypaného a táhl jsem ho na zádech až do úrazové nemocnice. To je asi 100 metrů odsud, jo. Figurkou našeho domu pro nás, pro děti, byl starý pán důchodce, Blecha se jmenoval. Když zjistil, že nálet se skutečně koná, že nebude žádný odhoukání a slyšel ty výbuchy prostě, tak utíkal na záchod. Sedl si na záchod, asi měl bolení z toho celého. A když se vrátil, tak přímo jeho postelí proletěla puma. To byl 3-poschodový barák, která proletěla a zůstala ležet až dole v přízemí. Teroristický nálet severoamerických bombardérů na zemské hlavní město Brno byl opět veden s obvyklou surovostí nepřátel celé Evropy. Také v Brně a v jeho předměstích byly zasypány trhavými pumami výhradně obytné a obchodní čtvrti, kostely a památky. Poprvé v tomto prostoru svrhli nepřátelští levici četné bomby se zapalovačem s dlouhodobým zpožděním, svědčící o zvlášť zákeřném způsobu terorizování civilního obyvatelstva. Tenkrát jako hazovali zápalný pumy, pak třištivý pumy a ještě časovaný. Ty časované byly nejhorší. Já sám jsem, když jsem přišel na kontrolu tady toho našeho družstva, tak jsem viděl, že se, už to bylo večer a v tým sklepě, že je se tam něco blízká. Jak jsem šel blíž a viděl jsem, že tam ťuká časovaná velká bomba, tak jsem to rychle odstranil ty kluky pryč ven, pám zlé hošky, honem ven, jak to vybouchne. Ten náš dům byl taky zasažen, ale z horou okolností, nebo díky bohu, bomba nevybuchla. My jsme si dokonce na té bombě hráli na motorku. V pondělí 20. listopadu 1944 měly časované bomby dopadnout na ryze vojenský cíl v Horním Slezsku. Místo toho však na Moravě zabíjeli civilisty. Šli jsme přes to rozbité staré Brno, kde jsem teda viděl skutečně takový výjevy, které se mě hluboce zapsali do mysli, protože prostě leželi na chodníkách děti zabitý, to byly jak cáry zkrvavené hader, mě to připadalo. V Brně toho dne umírali stovky lidí. Obyvatelé moravské metropole uvykli, že ze vzduchu jim téměř žádné nebezpečí nehrozí. Poplachy byly většinou plané. Lidé se ani neuchylovali do krytů, protože byli zvyklí, že letecké svazy město přeletí a bomby shodí někde jinde. Tentokrát se však přepočítali. Tady ti kluci, hlavně v těch v tom věku těch 15-18 let, tak to lezli po střechách, dokonce počítali, protože věděli, že nic nespadne. Hodně těch Brňan to bralo dost na lehkou váhu a s některým se to lidem strašně vymstilo. Nikdo to houkání nebral vážně a asi to bylo to největší a nejhorší překvapení pro ty lidi, že skutečně to začalo padat. Hlavní cíl amerických bombardérů v Horním Slezsku byl zahalen hustými mraky. Tak přišly na řadu náhradní cíle. Železniční uzly a továrny. Brno, Zlín, Hodonín, Břeclav a Přerov. Ovšem i nad Moravou bylo zamračeno a bomby padaly i do obytných čtvrtí. Ve Zlíně dostalo přímý zásah i tehdy největší kino v Evropě. Onoho pondělí se v něm měl promítat životopisný film o skladateli Robertu Schumannovi. Na Zlín bylo v průběhu pouhých 3 minut svrženo 210 těžkých bomb. Na 30 výrobních dílen Baťovy továrny bylo vyřazeno z provozu. Na celé Moravě onoho dne zahynulo 650 lidí. Je málo známou skutečností, že v té době na Moravě pobýval K.H. Frank,
který zde byl na inspekční cestě. To osudného 20. listopadu měl v Brně poradu s vojenskými veliteli a při vyhlášení poplachu se uchýlil do bezpečného úkrytu v areálu starobrněnského kláštera. Objevila se spekulace, že Brno bylo bombardováno právě kvůli Frankovi. Ale že by spojenci riskovali 500 bombardérů pro život jediného protektorátního státního úředníka. Stála fronta u porodnice, protože ty rodiny všechny s hrůzou přišly, co ty maminky, jestli žijou, nežijou, co ty děti a tak dál. No ale všechny teda ty děti i ty maminky přežily, zaplať pánbu. Když jsem se tady vracela po náletu ze školy, z Křídlovické ulice, dole na Lipové nás paní profesorka pustila a tady bylo bezpečno, tady se nic nebombardovalo a já jsem se vracela na Lerchovu ulici. A měla jsem takovou radost, že žiju, že jsem zůstala na světě, tak jsem poskakovala jako 12, představte si 12-letý děvče, takový přízemí. Poskakovala jsem a volala jsem, maminko, já žiju, já jsem to přežila, já jsem naživu. Už jsme spolu 58 roků a moje dcera, která se tehdy narodila, už je babičkou třech vnoučat. Tady mám suvenýr na ten 20. listopad v podobě střepiny z americké bomby. Tehdy Američané svařili na Brno 277 tun těchto pum a podle tehdejší hlášení protivzdušné obrany 10 až 12 jich nebylo nevybuchlých nalezeno. Ještě možná jsou dodnes na území města Brna.